ten... Jo. Já jdu hrát Deadfire stač Caitlyn, ty vole. V pohodě! Není problém! Hned jsem zpět! Deadfire stač Caitlyn! Bereme! XD! I'm on the case. Jak moc špatný to je, your damaging abilities cause enemy champions. No, prostě moje kvéčka budou záhuba. Ej, a je budu muset maxovat normálně, ty kvéčka. No jo, ten Deadfire stačí, jak už tam hoří ten trash. I'm dying. Help me. Nazdár. Co pak? Deadfire stačí, Caitlyn OP? Říkám, to je prostě skrytý OP. To jsem byl všechno já s tím Deadfire stačem. Prostě ten trash vůbec nečekal, co na něho prostě jde, protože on dostal Deadfire stač z mého Ečka, pak dostal z mého Kvéčka a prostě skořil. To je nová meta. Počkejte, až to vytáhne ten bank. Mě ještě poděkuje na Twitteru. Thank you at LOLmozilla for a new epic Caitlyn build. No jo. A jak hořej, prostě. My jsme takový žháři. My jsme žhářská botlane. Já jsem musel prostě podpořit mýho supporta. A vzít si taky ten Deadfire stač. Jaký máš Instagram? Já ti to řeknu. Michalka má Instagram www.instagram.com/lolmozilla. To je Insta. Tam se můžeš kouknout na všechny fotky. Je to tam pěkně hambatý, ti povím teda. Tam bych se kouknul. Hehe, prank. Von to blokne, šako! Ha! Jsi Batman. On to bloknul, šako. Aha. Oh! Oho! Ho ho ho! Hahaha, prosím tě. Dobrý jo, Mozikot. Right here, my friend. Right here. Ježiš, já to nestihl. Pojď, náš support to split pushuje. Myslím, že tady asi bude vart. Ježiš, ten je tak hrozně špatnej. Nevěřitelný. Kde ty ses vzal? Kde byl ten Ezreal? What the fuck? Co ještě živý, jo, šako. A je to. No a z 5-4 jdeme na 8-4. No. Tak. Edible. Ježišmarja. Co? Připravám ti jako nějaký low elo pleb, který jakože... Nevidí, o co se tady s 200 životama snažíš celou dobu? Jsi až prdel ze mě? Tak to byl disrespect tohle, nebo co? East server, kámo. East server.
Co je zase tohle? Kolik outplayů chcete, abych vám ještě dal s tou Lulu? Kolik? Prostě, can you fuck off for a second? Lol, ty mi nevěděl zabijel. Prostě já nemám žádný buy, jakože nulovej. Co tam je? Já to face checknu. To je v pohodě, ne? Aha, tohle je. Jo, tak ona mě naflešuje takhle. To si děláš prdel. On prostě jde face first, flashne na mě s kvéčkem. Nezájem prostě, zero fucks. OK, interesting. Interesting. Dobrá tedy. Myslím, že vám řeknu, že toto jsem nečekal. Já jsem nevěděl, že promo je jakože náročnější. Hej, to je nějaký next level? Jakože... What is happening? Flash. Interesting. No tak... Not like this!